Hezké poledne, dámy a pánové. Já vás zdravím po několikadenním jednání, mnohahodinovém jednání Asociace krajů s vládou České republiky. Skončili jsme skutečně před několika okamžiky, takže vyhotovená usnesení zatím ještě nemají písemnou podobu a já budu vycházet z poznámek, které jsem si dělal v průběhu jednání. Chtěl bych říci, že opravdu od čtvrtku, kdy došlo tedy k hlasování v Poslanecké sněmovně, která neprodloužila vládě České republiky stávající nouzový stav, tak hejtmané spolu s představiteli vlády velmi intenzivně jednali a ta jednání nebyla vůbec jednoduchá. A nebyla jednoduchá proto, že i ani celá Asociace krajů neměla jistotu z hlediska dalšího vývoje a také jednotliví hejtmani nebyli zcela přesvědčeni, zdali nouzový stav je v této chvíli to nejpotřebnější pro Českou republiku. My jsme se nakonec společně dohodli, že náš postup musí být jednotný, že si nedovedeme představit, že by v některých krajích byl na základě žádosti hejtmana nový nouzový stav, jinde stav nebezpečí a v některých krajích, že by se jednalo podle zákona o ochraně veřejného zdraví. Mohlo by to totiž vést k tomu, že v některých krajích by došlo k například otevření nejrůznějších aktivit, a mohlo by dojít k výrazné migraci obyvatel směrem do tohoto kraje a během několika dnů by poté byl nouzový stav bezesporu vyhlášen i na území daného kraje. My jsme se nakonec bavili také s hlavní hygieničkou, která měla dnes od 8 hodin jednání s krajskými hygieniky a zcela jednoznačně doporučila hejtmanům, aby požádali o nový nouzový stav na území celé České republiky, protože právě hygienici upozorňovali na velké riziko toho, že by nebyl vyhlášen a neplatila by stejná pravidla na území celé země. Je to logické, protože opravdu ta čísla nejsou veselá. Máme aktuální informace o tom, že vzrostl i ten parametr PES, který je známý, vzrostly jednotlivá kritéria a epidemická situace v České republice skutečně není stabilní. My jsme ovšem jednali především o tom, aby nový nouzový stav nebyl zcela stejný. Je potřeba postupně vytvářet podmínky pro normální život, pro normální koníčky a aktivity a samozřejmě pro normální pracovní podmínky, byť za zpřísněných epidemických opatření. Není možné být nadále neustále zavřený ve svých bytech, domech, ale je opravdu potřeba postupně uvolňovat. Proto jsme také jednali velmi dlouho a jednali jsme několik dní. Já za sebe můžu říci, že po 8 letech působení ve funkci to bylo možná jedno z nejdůležitějších jednání, které jsem absolvoval, ale chci ubezpečit, že jednání s ministrem zdravotnictví i s hlavní hygieničkou a dalšími bylo věcné. Zapomněli jsme na jakékoliv politické šarvátky a půtky a snažili jsme se hledat řešení, které v současné situaci povede, pokud možno, ne ke zhoršování, ale nejprve stabilizaci a pak zlepšování situace. Dohodli jsme se také na tom, že jednotlivá opatření budou s Asociací krajů dále konzultována, protože i my jako hejtmané, ale ostatně i starostové se dozvídali o opatřeních z médií, a pak jsme museli často reagovat až následně na to, co nám bylo oznámeno. To není vůbec komfortní postup a pro organizaci celé řady záležitostí je to prakticky nemožné. Já si dovolím nyní přečíst základní body a teze, na kterých jsme se dohodli. Za prvé, všichni hejtmané i primátor hlavního města Prahy požádají o nový nouzový stav na délku trvání 2 týdnů, 14 dní. My jsme měli možnost požádat o dobu delší až o 30 dnů, nicméně domníváme se, a to je ten kompromis, který jsme učinili, že doba 14 dnů by měla dostačovat vládě k tomu, aby jednak splnila podmínky, za kterých jsme tento souhlas a žádost podali, a také, aby se učinila opatření, abychom nemuseli žádat neustále o nouzový stav v České republice, ale aby jsme se dostali do režimu, řekněme i nového, který bude znát naše legislativa a doposud jej nezná. Proto jsme v rámci svých podmínek požádali vládu, aby během těchto 14 dnů předložila návrh pandemického zákona. Jeho paragrafované znění máme již k dispozici. A tento pandemický zákon, aby se dostal do projednávání do Poslanecké sněmovny. Zároveň je pro nás klíčové, aby už nenastaly ty nesmyslné hádky, které unavují nejenom nás, ale i veřejnost,
v poslanecké sněmovně, tak aby o dané záležitosti bylo jednáno se všemi politickými kluby napříč politickým spektrem, protože tady skutečně nejde o politiku, ale měli bychom mít společný zájem na řešení situace. Druhá věc, kterou považujeme za klíčovou, tak je návrat dětí do škol. Dohodli jsme se, že tento návrat bude postupný, počínaje 1. březnem, a to v tom smyslu, že nejprve by se vrátili do škol první stupně základních škol a také 9. ročníky a poté také maturitní ročníky středních škol. Jakmile k tomuto dojde, tak v rozestupu několika týdnů podle dalšího harmonogramu by mělo dojít také k návratu dalších dětí. Stejně tak a logicky na to navazuje náš další požadavek, a to je testování pedagogických pracovníků a také samozřejmě jejich očkování. My totiž předpokládáme, že tento návrat bude znamenat určité riziko, a proto se domníváme, že pedagogičtí pracovníci by měli být zařazeni do centrálního registračního systému a měli by se stát prioritní skupinou tak, aby byli i oni chráněni proti šíření epidemie. Zároveň náš další požadavek se týkal otevření maloobchodu a služeb, případně také amatérského sportování ve venkovních prostorách a případně otevření i kulturních organizací za přesných podmínek. Zde jsme se dohodli, že k tomuto nemůže dojít zítra, nicméně předpokládáme, že během příštího týdne bude konkretizován harmonogram postupného otevírání, opět říkám, za konkrétních podmínek, které lze stanovit například počtem osob v prodejně na stanovené metry čtvereční, ale lze to i jiným způsobem, nicméně toto už musí konkrétně nastavit epidemiologové a samozřejmě Ministerstvo zdravotnictví hygieny. Nicméně toto byl náš požadavek, protože vnímáme, že toto je snad největší omezení, které v současné době je. Venkovní sportování považujeme za důležité i proto, že je to trávení volného času, účelné naplnění volného času, které v současné době děti, mládež, ostatně i veřejnost mají, a nutně potřebujeme i relaxovat. To znamená, toto je věc, kterou požadujeme a předpokládáme, že v průběhu příštího týdne se zpřesní. Zároveň jsme hovořili i na téma, co dál v oblasti horských středisek. Tam jsme se úplně nedohodli, nicméně požádali jsme pana ministra Havlíčka, aby byl nadále v intenzivním kontaktu s představiteli profesních organizací a debatoval případné podmínky. Pokud by došlo k uvolnění služeb, respektive otevření služeb za konkrétních podmínek, pak je logické, že jednou ze služeb jsou například i lyžařská střediska a vleky. Nicméně v žádném případě nemůžeme slíbit, že k otevření dojde počínaje zítřejším dnem. Ta situace opravdu je vážná a je potřeba ji řešit. V České republice máme v současné době poměrně zásadní problém, především s lůžky intenzivní péče. Poměrně rychle se nám také plní volné kapacity, kterých pravda není mnoho. A to je jeden z hlavních parametrů, a de facto jsme si řekli, že hlavní parametr pro případné uvolňování dalších opatření. Kraje určitě nejsou ty, které by chtěly, aby situace v České republice byla dál komplikována. Nicméně považujeme opravdu do jisté míry rozhodnutí poslanecké sněmovny v tom smyslu, že všechno nebo velká část opatření dneska skončí za hazard. A hazard, který si nemůžeme dovolit napříč celou Českou republikou. Chtěl bych říci, že jsme řešili i takové detaily, jako je například rozšíření úředních hodin na úřadech. I to bude předmětem jistého uvolnění od zítřejšího dne. Stejně tak, jako jsme probírali samotestování zaměstnanců ve firmách a u velkých zaměstnavatelů, aby nedocházelo k rozšiřování epidemie nebo toho koronaviru v rámci jednotlivých zaměstnavatelů, velkých zaměstnavatelů. To jsou takové základní závěry, s kterými jsme souhlasili všichni hejtmané, s tím, že jeden hlas byl proti, ale vzhledem k tomu, že je skutečně potřeba, aby byl v České republice jednotný přístup, tak všichni, včetně tohoto jednoho hlasu, jsme se rozhodli požádat dnes prostřednictvím datové služby vládu České republiky o tyto 2 týdny. Je to jediná možnost, kterou vládě jako hejtmané dáváme,
a předpokládáme, že všechny body, na kterých jsme se dohodli, takže budou platit. Dotaz zněl, jestli premiérovi věřím. Ptali se mě na to novináři. Já musím říct za sebe, že mi nic jiného nezbývá. Nicméně předpokládám, že ty několikadenní rozhovory, které jsme vedli, že byly korektní, byly věcné. Nezaznamenal jsem žádné zásadní politické výpady jedněch vůči druhým a skutečně jsme probírali naprosto konkrétní záležitosti, které by měly vést k postupnému srovnání situace v České republice. Já bych vás chtěl jménem svým i jménem kolegů požádat především o respekt k těmto závěrům, protože opravdu nejsme v situaci, že bychom mohli otevírat restaurace, bary a mohli si výskat. Na druhou stranu i my jsme unaveni a vnímáme, že je potřeba postupný alespoň návrat k aktivitám, které jsme měli, byť za zpřísněných podmínek, alespoň do doby, než bude většina národa očkována. My vnímáme také to, že jedním z důvodů, proč jsme požádali o nový nouzový stav alespoň na 2 týdny, je to, že je zde obrovské zdržení vakcín, dodávek vakcín od jednotlivých dodavatelů. My jsme předpokládali, že v těchto dnech už budeme mít výrazně vyšší proočkovanost, než nakonec máme. Ostatně de facto všichni dodavatelé mají zpožděné dodávky a vytváření kolektivní imunity se tím pádem výrazným způsobem posouvá. My jako kraje jsme připraveni maximálně činit vše pro to, aby i očkování a všechny další záležitosti, které jsme dostali na starost, jako je testování, jako je vytváření lůžkového fondu pro COVID pozitivní a nemocné, že budeme dělat nadále. Jsme připraveni udělat maximum pro to, aby se situace v České republice zlepšila a odmítáme to, co se stalo ve sněmovně, že pandemie se stala prostředkem vzájemného politického boje. Dámy a pánové, děkuji vám za vaši pozornost, děkuji za pochopení a věřím, že se z této situace velmi brzo dostaneme. Vláda má od nás poslední šanci. Díky moc.